ukázce oxidační a redukční formy chemické sloučeniny budeme potřebovat tyto pomůcky. Laboratorní váhu, kádinku, laboratorní lžičku a Erlenmeyerovu baňku se zátkou. Jako chemikálie pro správný průběh reakce budou zapotřebí. Alkálie hydroxid sodný, sacharid prášková glukóza, heterocyklická aromatická sloučenina metylenová modř a nakonec voda. Postup a pozorování je následující. Nejprve do kádinky odměříme 100 ml vody a poté na laboratorní váze navážíme 2 gramy práškové glukózy a přidáme ji do kádinky s vodou. Dalším krokem bude navážení 2 gramů hydroxidu sodného a jeho přisypání ke směsi vody a glukózy. Vše řádně promícháme, neboť nezbytně potřebujeme, aby vznikl pravý roztok. Mícháme tedy směs do úplného rozpuštění pecček hydroxidu. Vznikl nám tedy roztok, kde rozpouštědlem je voda a rozpouštěnými látkami hydroxid a glukóza. Tento roztok přelijeme z kádinky do Erlenmeyerovy baňky a přidáme k němu malé množství, přibližně na špičku lžičky, metylenové modři. Baňku nyní uzavřeme a řádně protřepeme. Je důležité směs vody, glukózy, hydroxidu a metylenové modři skutečně dokonale protřepáním promíchat. Tímto promícháním vzniklý zoxidovaný stav metylenové modři ponecháme v klidu. Indikátor metylenová modř začne postupně přecházet do redukovaného stavu, který se projevuje odbarvením roztoku. Nyní si ukážeme, jaká situace nastane, pokud směs opakovaně promícháme. Baňku s metylenovou modří v redukovaném stavu tedy opětovně promícháme až do tmavě modrého zabarvení a opět jako v předchozím případě necháme roztok v klidu ustát. Opět pozorujeme pozvolný barevný přechod roztoku z modré do bezbarvé. Pro potřeby tohoto výukového videa byl ovšem záznam této reakce o něco urychlen,
protože v reálném čase trvá tato reakce v řádu několika desítek vteřin. Pokud máme roztok připravený již delší dobu, je možné průběh reakce znovu zefektivnit. Aby byl pokus opět přesvědčivý, stačí baňku na okamžik odzátkovat a umožnit tak přístup kyslíku k roztoku. Po zazátkování baňku protřepeme. Roztok bezprostředně po promíchání ponecháme jako v předchozích případech v klidu. A opět pozorujeme barevný pozvolný přechod neboli přeměnu indikátoru metylenové modři z oxidované formy do formy redukované. Závěrem můžeme shrnout, že v baňce došlo k oxidaci redoxního indikátoru a že oxidace nastala díky kyslíku přítomnému ve vzduchu nad roztokem. Důležitý je také účinek glukózy. Glukóza je cukr a v zásaditém prostředí redukuje. Dále říkáme, že v baňce dochází neustále k obnovování rovnováhy mezi roztokem obsahujícím glukózu a vzduchem přítomným nad roztokem obsahujícím kyslík. Pozorovali jsme jeden barevný přechod metylenové modři, čili přechod z modré barvy do bezbarvé, neboli z oxidovaného stavu do stavu redukovaného,